Dámy a pánové, naším dalším hostem je Darja Kaščeva. Já se omlouvám, jestli jsem to vaše jméno zkomolil, ale Kaščeva. Jo, Kaščeva. Kaščeva. Jsem řekl dobře. Darja Kaščeva, 17. to bude? Jo. 17. října. Si jede vyzvednout studentského Oscara Americké filmové akademie do Los Angeles. Nás ale těší, že tam jede jako studentka FAMU, čili reprezentuje naši školu. A my tady budeme, doufám, mít malou ukázku z toho vašeho animovaného filmu, který se jmenuje Dcera. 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 A to jste si sama vymyslela? Ten námět jsem napsala já. Psala jsem to pro přijímačky na FAMU. Aha. Ještě před 4 roky. A potom, když jsem byla v druhém ročníku, na konci druhého ročníku, už jsem musela zamyslet o tom svém bakalářském filmu a řekla jsem si, že ten námět furt ve mně tak nějak žije, povzbuzuje mě a jsem se rozhodla, že budu na tom dál pracovat, ale potom jsem to psala já a vždycky jsme vlastně na tom scénáři spolupracovali s Alexandrem Kaščejevým, který je můj manžel a vlastně dramaturgoval ten film a je střiháč. On vlastně studuje na FAMU střih. Takže jste to udělali vlastně společně z velký čas. Jo, na tom scénáři jsme pracovali hodně společně, taky nám pomáhali pedagogové FAMU, konzultovali to. Promiňte, a vy jste se poznali na FAMU nebo jste přijeli studovat FAMU? Jsme přijeli studovat spolu. My jsme se poznali v Moskvě, v divadle. Jo. Ale jinak vy pocházíte z Tadžikistánu? No, já jsem se tam narodila, ale jo. Když mi byly 4 roky, aha, tak jak se rozpadl Sovětský svaz, tam začala občanská válka. Ano. A museli jsme s rodinou se odstěhovat do Ruska. Ale vlastně jsme Rusové a naše babičky, moje babičky a dědečky jsou všichni Rusové. Aha. No a takže vy jste sem přijeli spolu studovat FAMU a oni vás přijali jaksi už jako manžele. Jo, vlastně můj manžel se dostal poprvé na střih, ale já jsem se poprvé nedostala na animaci, ale byla jsem první pod čarou. A přijeli jsme do Prahy, manžel začal studovat, ale já jsem ještě chodila na UMPRUM, na AVU, abych se zabývala kresbou a pak jsem se dostala. Čili byste studovala UMPRUM, AVU a pak až FAMU? Ne, já jsem chodila na takové ty kresby, figury. Jo, jako figurální kresby a tak dále. A pak až jste šla na FAMU, aha, ale to je krásný. Děkuji. No, to jsem si chtěl, jak to děláte? No, je to loutková animace. Loutková? Loutková a no vlastně nejdřív se vyrobí loutky, kulisy, všechno se vyrobí. A ono to nevypadá jako loutky, ono to chvílema vypadá, jo, jako kdyby to bylo z nějakého materiálu. Ono je to vlastně loutky, jakože jsem používala jako materiál papír maše. Jo, papír. No, jako kašírovaný. Kašírovaný, no. Vlastně jsem všechny ty kulisy a loutky jsem vyrobila nejdřív jako s použitím dřeva nebo kovu a pak jsem všechno to kašírovala, pak jsem to pomalovala akrylem. A pak se to animovalo okénko po okénku. Okénku to jsou galeje, že jo? No, je to dlouhá, velká práce. No, já jsem to jednou hrál, já jsem nahrazoval Švankmajerovi loutku, víte? Takže já vím, co to je za hrůzu. Ale ne, to je jako živej člověk, to je jako nesnesitelný, ale je to hrozně pracný, ale jinak se to nedá udělat. No a vy jste vlastně to poslala do té soutěže, tam je asi 1500-1600 filmů, ne? Jsem čet. No, něco kolem 1600, jo. No, a teďko
Kdy jste dostala tu informaci, že dostanete? Já jsem si připravovala na statní zkoušky. Vlastně večer před statními zkouškami mě zavolali z Los Angelesu. Jo. A řekli, že můj film vyhrál studentského Oscara. Tak já jsem byla úplně tím vzrušená, vyrušená. Jo, to bych taky byl, no. Jo, a pak jsem... Chtěla jste to říct manželovi? No, on byl právě u toho rozhovoru. Vlastně jsem to pustila tak jako nahlas. Jo, jo. A my jsme to spolu tak jako prožívali. To je krásný úspěch. A teď tam teda 17. jedete, toho dostanete, budete tam pár dní. No vlastně je to takový, ta akademie dělá takový týden, Student Academy Week. A budeme tam spolu s dalšími výherci, budeme mít nějaký lunche, brunche, nějaký, pojedeme na nějaký tour po nějakých studiích a tak, takže je to tam máte docela... Máte tam program. Jo, no jo. Tak pak se zaměříte na velkýho Oscara už, ne? Ne studentskýho. No vlastně to, že ten film dostal toho studentského Oscara, teď je kvalifikovaný na toho velkého Oscara. Takže jsme to tam přihlásili vlastně taky dneska. A teď to bude tak soutěžit, takže držíme palce. No a stručně, jak jste přišla na to téma? Dcera. Jo, je to, ano, je to o vztahu mezi otcem a dcerou. A vlastně je to prostě vztahu mezi dítětem a rodičem. Já jsem vlastně psala o sobě, protože když jsem psala ten námět na ty přijímačky, na začátku jsem se snažila vymyslet nějaký veselý příběh, proanimovaný film, mně to úplně nešlo. Pak jsem si řekla, že prostě budu psát o sobě. A já jsem se v té době tak jako zajímala o psychologii a jsem četla o tom, že naše chování, naše vztahy s lidmi velmi ovlivní naše dětství a naše vztahy s rodičmi. Jo, tak začala jsem ze sebe tohle tahat, co jsem tak prožívala s rodičmi a našla jsem několik, jako pár nějakých okamžiků, které jsem tak jako v dětství zažila a pochopila jsem, že na mě to hodně zapůsobilo. A tak jsem vymyslela samozřejmě to ptáče, které používám v tom svém filmu. Je to vlastně prostě metafora toho vlastně okamžiku, kvůli kterému vzniklo to nepochopení. A, no, a vlastně pro mě je to ten film o tom, jak možná každý člověk musí tak jako vzpomenout ty nějaké křivdy, které má v sobě, které si pamatuje z toho dětství. A pochopit ty rodiče, že vlastně to možná nemyslili zlé, když třeba nevěnovali moc času nebo dost času. Ano. Takhle jsem prošla takovou vlastně terapii já, jak jsem psala ten scénář. Aha, tak jsi si to prošla znovu? Ano, no. Samozřejmě jsem o tom přemýšlela, o tom, proč se moje rodiče třeba občas nevěnovali mě tak tolik pozornosti, kolik jsem potřebovala. A jsem pochopila, že prostě to tak jako, to je to takový jako normální, že nemůžeme furt jako... Mít nepřetržitou pozornost. Jo, jo. A co tak se chystáte? Tak vy dostudujete teďka už? Teďka jdu na magistra, už jsem přijata na magisterské studium a už mám napsaný námět na další film. A to bude co? Teď budu zase experimentovat s technikou a vlastně teď budu mít herce. Jo? Jo. To je teď oblíbený, animovat herce. No. A budu experimentovat s živou akcí, pixeláci a stop motion. Cože? No, vlastně je to po okénkové snímání a pixeláci, je, když se animuje člověk jako loutka, jako se používá. No, já bych jako to absolvoval s tím Švankmajerem. A ten ještě, než jsem se to naučil, tak mě vodil loutkovodič. No. To takhle dělal. A já už to dneska umím, tu loutku. Než se podívá a pak teprve na to sáhne, ale je to šílený nápor na trpělivost to vydržet. Jo, to je pravda. No. Protože to jde hrozně pomalu. Hrozně pomalu, jo. Ale já tak přemýšlím, že bych kombinovala živou akci se stop motion animací. Se stop motion. Jo. A to taky budete dělat s panem manželem? Určitě. Určitě o tom si už povídáme, přemýšlíme. On občas přijde s nějakým nápadem o tom, jak to má být vizuálně, nebo kam to má směrovat tematicky. Tam manžel jako
toho ví dost, jak vidíte. Možná i víc než vy někdy, ne? Možná jo. Ale vlastně Saša, myslím, že má takový velmi dobrý pocit, že vždycky má takový ten odstup a může tak jako poradit, tak jako zevnějška. No já myslím, jestli taky nemáte pocit, že ho znáte líp, než se zná on sám. No to nevím. Nevím. Ne. Tím jste se ještě nezaobíral. Asi ne. No tak ono, my jsme to tady předtím probírali, tak u té vaší spolupráce by to byl trošku problém možná. Možná jo. Jo, ale tak my vám budeme přát úspěch a těšíme se na vaše další filmy. Děkuji moc. Daria Kaščeva. Dámy a pánové, to bude sice pro dnešek zdánlivě všechno a těším se s vámi za týden na Skanovu divadle Archa nebo televizních obrazovek, ale teďko si dáme ještě pánské trio Richard Miller, Michal Kocáb, Ondřej Soukup se svou písní. Prosím, pánové. Co bude, až tady nebude.